Teďko si vezmu provázek na oko, který bude přes celou tu stezku, mi bude stačit, já nevím, tak 150. A tady si přivážu nějaký klacík. Tak teďko si můžu udělat to oko. A roztáhnu si ho vlastně až k tomu klacíku. Rozměr by měl být akorát. Druhý konec si přivážu k nějakému vypružení. Myslete na to, že budete lovit větší zvířata, takže potřebujete silnější nějaký klacek, silnější větev. Za ten jeden klacek si to zaháknu a ten druhý klacek tam jakoby z druhé strany, takže mi to oba dva ty klacky teďko bude držet. Dál budu pokračovat tak, že si do té škvíry mezi klackama natáhnu další klacky takhle dolů, na zem. Takže past mám nastraženou. Při stisku tady těch klacků se uvolní vlastně tady ta západka a vyletí oko nahoru. Past můžete ještě nějak zakamuflovat třeba listím.